Lidičky, vidíte u našeho nového videa, alebo mojho. Je to vlastně já moc teraz nenatáčam, protože teraz mám vlastně novou kameru, takže vidíte to na nové kameře, že jsem dostala na Vianoce. A máme tu úplně záhadný balíček. No, ako prvé, čo vám môžem napovedieť, je táto tu na ona, neviem, či to vidíte, ale prostě to poďme rozbaliť. Oh my bože. Nie, kebyže nevím, čo to je, tak absolutně nevím, čo to má být, protože toto vám vůbec nepovedal. Lebo tam je nějaká ještě folia. Dobre, dáme preč bublinkovou. A potom už se nám to trošku blíží k finále. Tak ta věc je docela těžká a to tam není voda. To nebudem komentovat. Počkej, já jsem vám to už povedala, no dobro. Je to fľaša. A trantarada, je to Stanley Cup. Úplně slavný Stanley Cup, teda ten druhý nejslavnější, protože oh my god, já jsem to vždycky chtěla. Trantarada. Takže tuna je ta úplně slávná věc, vlastně o čem je to celé video. Takže mám tu na Stanley Cup. Já jsem extra šťastná, že mám Stanley Cup teraz. Já jsem vždycky chcela mít Stanley Cup. A teraz ho mám, jupi! No dobré. Takže viděli jste tu na unboxing moje flašky. Možno natočím, teda asi určitě, nebo uvidím. Natočím video, co jsem dostala na Vianoce, takže se uvidíme asi u toho dalšího videa.